Takže čau, já vás vítám u dalšího ráno a dneska tady máme vlog ze zápasu Příbram Teplice. No a dámy a pánové, já bych ten vlog točil normálně, jak točím, kdybych na tom zápase byl, ale dámy a pánové, budu tam podávat míče, dámy a pánové. Takže všechny záběry, které z tohohle zápasu uvidíte, jinak je to zápas druhého kola MOL Cupu mezi Příbramí a Teplicema, první liga versus druhá liga. A dámy a pánové, já tam budu podávat míče, takže všechny záběry, co uvidíte, jsou natočeny od taťky a i mě uvidíte třeba, jak tam podávám ty míče. Takže tak, dámy a pánové, jinak bych na tom zápase asi možná byl, takže bych vám natočil normální vlog. Tohle byl začátek videa a my jdeme na to. Přidávají hosté třetí branku autorem góly hráče s číslem 10 Jakub Křišťan, snad utkání FK Vianě Příbram FK Teplice 0-3. Thank you.
takzvaný konátka, že určitě se během noci.